Výprava GLRRLG Deník. V 6:15 jsme se šťastně setkali na rakovnickém nádraží ČD. Bylo nás již z dálky poznat, jak jsme vyčetli z tváří přihlížejících. Posuďte sami. Skupina 4 mladých dospělých mužů ve vězeňských uniformách a v laboratorních pláštích fotících se u popelnice přistavené u nádraží. U nádraží působil notorický alkoholik, sociál a možná i bezdomovec Řvoun, který svým velmi smysluplným povídáním obohacoval celé nádraží. Jak jistě pozorný čtenář vycítí, pozornost obecenstva rychle převzala naše skupina. Místo ve vlaku jsme zaujali takticky v nejzadnější části nejzadnějšího vagónu, což nám umožnilo pozorování výkalů odpadávajících z ústí vlakové kanalizace. Tato teorie byla ověřena plechovkovým pokusem, který provedl Jiří Kosňovský. Také jsme nezapomněli vylbišťovat každou stanici, kterou vlak projížděl. Mezníkem se stalo Zbečno, kdy Jiří vmetl do tváře název této vesnice strojvedoucímu kolem jedoucího vlaku. Obraz jeho úžaslé tváře nás doprovázel ještě další 2 stanice. V Berouně jsme úspěšně přestoupili do vlaku do kupé, které obývala plnoštíhlá žena, a spolu s ní jsme kupé zcela obsadili. Nutno se také zmínit o důchodkyni, která šla na záchod. Poté, co jsme ji informovali o aspektech naší cesty, dorazila její kolegyně, která nás beze slova očumovala více než minutu, což jí způsobovalo velké potěšení a ještě větší nepotěšení na naší straně. Většinu cesty strávil Jiří Kosňovský většinou neúspěšnými pokusy o pozorování chladících věží Jete. Jak jsme byli informováni výpravčí, ve stanici Zliv jsme přestoupili do autobusku, takzvané Harmoniky, a dojeli do centra Českých Budějovic. Oslněni velkoměstem neodolali Martin Lev a Jiří Kosňovský McDonaldem, zatímco druhá polovina výpravy se zabývala sháněním bankomatu České spořitelny. Onen bankomat byl nalezen již pozdě, poté, co se celá skupina šťastně shledala a posunula o 50 metrů. Následovalo hledání bankomatu KB pro Jiřího Kosňovského. Když již zoufalý Kosňovský vybral z cizího bankomatu, po dalších 50 metrech byl nalezen onen bankomat. Výprava přistoupila na nabídku přispět na dobročinné účely částkou 100 korun výměnou za možnost sebeprezentace na cihle na Českobudějovickém náměstí, čehož jsme maximálně využili. My jsme utekli. Tak Gandalfu jsem tady ještě neviděla, Tak jo. Já film, jo. No. Ale buba. To ještě dej GLRR. Počkej, ještě nějakou jinou barvu mi dej. Tady mají nějakou... Musíš použít i ty hele. No, jakou taktovky. Tak, tím bychom mohli nějak tu druhou stranu hezky vybarvit. Chceš pomoct? Já to klidně vezmu. Udělej GLRRLG.
Povzbuzeni tímto úspěchem jsme se rozhodli svým zjevením obohatit svatbu, která se konala opodál. Ovšem z řad svatebčanů se ozývaly jen chladnější reakce. A tím naše výprava skutečně započala. Naše první přestávka se nesla v duchu vylučování, konkrétně močení. Jiří Kosňovský našel odvahu provádět tuto činnost do řeky Vltavy, sledujíce provoz na protilehlé silnici. Jan Břehovský se zase neostýchal pomočit cyklostezku, sledujíce projíždějící cyklisty. Tím ale excelence Honzy neskončila. Po několikerém vypadnutí stanu byl nucen změnit svůj postoj do podoby kyborga. V této podobě, skákajíce po jedné noze, druhou připravenou k našlápnutí, honil Hejno Kachen. A tímto jsme definitivně opustili České Budějovice. Řeka za městem byla hojně obývána knapry, což se projevovalo jejich hojným vyskakováním z vody. V druhé polovině výpravy to vzbudilo jisté potřeby, které byly tou druhou polovinou zcela ignorovány, až dokud naše pohledy neoslnil výjev zámku Hluboká, kdy se kluci tajně vyčůrali. Dále jsme cestou neochvějně směřovali k obci Bavorovice. Na naší zastávce se nám o zábavu postaral jistý pán jedoucí na kole a venčící psa. Z cyklisty se rázem stal rybář, ovšem nelovil knapry, ale psa, zatímco se opodál pástly velmi divné krávy, jak pravil biolog Honza. V Bavorovicích jsme se zastavili v hospodě na jedno pivo. Cyklista rybář se velmi rychle transformoval do podoby hostinského, který nás kromě obsluhy vzbombardoval množstvím dotazů stylu co to má znamenat. Cesta nás dovedla až na zámek Hluboká, kde jsme se opět provedli rozsáhlé vykonání potřeby, tentokrát za keři. Nyní jsme se již vydali směrem k našemu plánovanému místu přespání. Cestou jsme se rozhodli využít drobné zkratky. Toto dosti mylné rozhodnutí se nejprve jevilo jako velmi dobré, obzvláště když jsme na cestě nalezli veselou skupinku rozsekaných hadů. Poslední přeživší had byl rozdupnut lvem, což ho jistě příliš nepotěšilo. Podivně přihlížející dvojice rybářů byla prvním příznakem špatného směřování výpravy. Před jejich pohledy nás ochránila až následující džungle. Po ní už nás nečekalo nic příjemného. Mokřady nás dovedly až na konec cesty. Když už zhola nebylo možné pokračovat, Jan Břehovský si uvědomil, že něco není v pořádku a pronesl větu, která změnila ráz celého dne. Musíme vystoupat nahoru. Na jakou horu? Tázal se druhý Jan. Ohlédli jsme se doleva, kde jsme nalezli strmý a neprostupný svah. Výstup do svahu za silného deště se stal jistě jedním z nejnáročnějších okamžiků výpravy. Výstup nejdéle trval chorému Kosňovskému, který o své holy jen stěží zdolával překážky. I následující kilometry byly v podobném duchu, a když jsme konečně dorazili na asfaltku, cítili jsme se být zachráněni. Další element, který pozvedl morálku výpravy, byla studánka s pitnou vodou, kterou jsme hojně ochutnávali
a částečně tak nahradila naše již vyprahlé zásoby vody. Když jsme později dorazili na Karlův Hrádek, naše nocležiště, byli jsme již extrémně vyčerpáni a na nohou nám narostly puchýře. Obzvláště pak Martin a Jirka potřebovali oddech, zatímco oba Honzové vzhromáždili mokré dříví na podpal včetně slámy z nedaleké louky. Potom, co Martin a Jirka nabrali další síly, nalezli zdroj suchého dřeva na nevyužívané informační tabuli a neostýchali se ho použít. Příprava večeře mohla začít. Podávali se cestou nazbírané houby, povařené na víně, s hořčicí a sýrem vyňatým z Honzovy svačiny. Pokrm vzhledem i chutí připomínal vyzvrácený obsah žaludku. Jan Opat si na něm pochutnal. Strava Honzů se zdále skládala především z nimi na Hrádku zakopaných zásob, zatímco Jiří Kosňovský a Martin Lev opékali luběřt. Bujaré oslavy přežití dne zakončil Jan Břehovský praktickým důkazem své odpovědi na filozofickou otázku, zdali hovno hoří, v kombinaci s využitím místního, právě aktivního vyhřívaného tureckého záchodu. Událost se setkala s velkým ohlasem účastníků, kteří šli následně spát. Noc byla strmá nástrah. Jiřího Kosňovského napadl slimák, který mu vlezl do spacího pytle. Ani ostatní účastníci nebyli ušetřeni některými z tajemných tvorů, žijících na Karlově Hrádku. V ranním oparu byl objeven nejtajemnější tvor, ovšem Martin Lev brzy odhalil, že se nejedná o obrovskou housenku, nýbrž pouze o zakukleného Jiřího Kosňovského, který dal plný průchod svým touhám a dospával až do 10:30, tedy o 4 hodiny více než jiní členové výpravy. Tento čas Honza Opat nepromarnil a zanechal na Hrádku výtvarnou památku v podobě bubáka na zdi.